Co jsou to akvabely? Takový to plácání ve vodě, při kterém se ženský malem udusí. Víš, co jsou to akvabely? No. A těší se na ně? Jo. Holky, víte, co to jsou akvabely? Jo. A těšíte se na to? Ne. Ne, vy se bojíte toho? Ne. A ty víš, co jsou to akvabely? Jo, že dělají triky ve vodě. No výborně. Víš, co jsou to akvabely? Ne. Ne? To je taková sranda ve vodě, víš? Víš, co jsou to akvabely? Ano, vím. A těší se na to? Jo, celkem jo. A bude sranda nějaká? Jo, bude velká. Víš, co jsou to akvabely? Malinko. Malinko? Malinko. Ruka jedna. A byla ruka? Jo, plácla si to ruku. Oni to mají nejtěžší, oni mají kamerový záznam.
No a když to pojdeš silně, tak to pojedáš tím. No dobré. Když si stoupni po podí a sklekni. To se musí vzpět. Můžeš hrát ten víc, ještě to čekal? No, hrál v kvota. Ne. Ale posledně to víc doprava, no to ten kopec stáčí. A doprava stopku. No, a to vědí to. Ono jí to utíká úplně těsně. Není to naše doprava. Se ti pletou nejde. Ne, kam jedeš? No, to je právě to víc doprava. Tak to nohu. To je turbomyš. Wow. The heart.